A tady ženská vám ukážu, jak musí kopat začátečníci, když hrajou fotbal, že? Začátečníci musí kopat teprve tady placírou. Ten nejlepší, když někdo začíná, dívejte, ukážu vám to. Možná nebude gol, to je jedno. A spíš jsem to přehulil, tu bránu. Takže se vyplatí placírou, když jste začátečníci. Profíci, já jdu dál. Profíci musí kopat tady tím. On nemusí, jenom když chtějí. Můžou kopat tady tím. Dívejte, to vypadá, jo. No, ale jsem to trefil. Ale je to větší rána, víc přesnější a víte co. No.